Ahoj lidi, je tu Ondreps a vítám vás u dnešního let's play náboru na adventní kalendář České domů ZDčko. Ano, máme 4. prosince a budeme najít 4. Co pak to nesete, teta? Ten smík. Svatá Lucie ukazuje. Ne. Pojď, Florence. Hodna. A tak. A určitě je to ten největší sníh. A máme tam nastavené Vánoce, jdeme na to. Jdeme nejdřív na Betlém. Tak. Betlém. Na Betlém budeš potřebovat misku nebo hlubší talíř, cukrkrystal, kousky větviček, karton na tělíčka a hvězdu, vatové kuličky, kousek filcu, umělou slámu, kousek vaty nebo vatelínu a kousek látky pro Ježíška. K tomu ještě provázek, lepidlo, nůžky, zahradnické nůžky, sešívačku a lepící pistoli. To vypadá dobře. Z kartonu podle šablony, kterou najdeš v návodu ke stažení, nebo podle vlastní fantazie, vystříhni 2 kužely. Větší 10-centimetrový bude Josef a menší bude Marie. Ta bude měřit 8,5 cm. Stoč kartony do kuželu, dole je upevni sešívačkou a nahoře lepidlem. Kužel omotej provázkem a nahoru vlep vatovou hlavu. Ustříhni proužek filcu široký asi 1 cm, který můžeš na koncích nastřihnout a přilep ho na hlavu Marie. To jsou vlasy, asi. Jo, to jsou vlasy. Na tělíčko přilep ruce z větviček. Teď vyrob Ježíška. Sroluj vatelín nebo vatu, upevni ho sešívačkou, přilep vatovou hlavičku a vatu dole zastříhni. Na hlavu nalep látku a Ježíška do ní zabal. Yeah. Spodní konec ohni do spod a zalep tavnou pistolí. Zavinovačku převaž kouskem umělé slámy. Ze 4 větviček si vytvoř betlém. Větvičky k sobě upevni provázkem. Konec zalep tavnou pistolí. Šířku betléma naměř podle nádoby, ve které bude zapíchnutý. A výšku podle postaviček. Přesahující konce větviček ustříhni. Na karton si předkresli betlémskou hvězdu. Vystříhni ji a přilep na štít betléma. Do misky nasyp vrstvu cukru a betlém do ní zapíchni. Výšku větviček můžeš upravit. Naaranžuj postavičky a pod Ježíška polož kousek umělé slámy. To je hezký, lidi. Tak. Lidi, to by bylo pro dnešní video. Nebojte se, za chvilku bude druhý. To by bylo pro dnešní video všechno. Já se s vámi loučím. A ahoj.